Si zkusíme něco ze zahrádky. Někteří z vás možná se setím a sázením doma pomáhají, ale někdo to třeba ještě neskoušel, tak to zkusíme teď. Vezmeme si skleničku a dáme do ní vatový tampon. Dáme ho úplně na dno. A zkusíme na něj nasypat nějaká semínka. My máme fazole a čočku. Ale někdo třeba má hrášek, řeřichu nebo něco jiného. Tak. Stačí, Vítku? Tak, stačí. Tuto skleničku schválně necháme bez vody. Co se se semínky bude dít? Části pokusu si zase vezmeme skleničku a zkusíme to teď každý trošku jinak. Zuzanka dá do skleničky vatový tampon, Vítě tam dá trochu hlíny. Máš tam i lžičku, když budeš potřebovat. Tak, stačí. Tak, malinko, ale opravdu malinko to zalijeme. Trošičku vody. Opravdu stačí, Víťo? Stačí, Zuzanko? Tak, a teď tam teprve nasypeme semínka. Tak, uvidíme, co se zase během pár dní s těmi semínky stane. Tak, stačí. Vezmeme si třetí skleničku, tu hledáme stranou. A ve třetí skleničce zkusíme, jestli by se rostlinkám dařilo, kdyby neměli vzduch a neměli světlo. Schválně, co se s nimi stane. Takže vezmeme si tentokrát Zuzánka hlínu, Vítek vatový polštářek nebo tamponek. Připravíme si to, zase ho malinko zalijeme. Mám si to zalít? Ano, trošičku. Stačí, tak Zuzanka zalije, nasypeme semínka, takže to mám dál. Tak Vítku, a co uděláš, aby ve skleničce nebyl vzduch? Poslouchej, co uděláš, aby ve skleničce nebyl vzduch? Zuzanko, přidej tam hlínu, dala si jí hrozně moc vody, to by semínkům dobře nedělalo. Víťo, co uděláš se skleničkou, aby v ní nebyl vzduch? Tak, výborně, zkusíš ji zavřít. Vítek zkusí, jaké to je, když rostlinka nemá vzduch. Anka vyzkouší, jak by semínkům bylo, kdyby neměli světlo. Takže dá tam semínka. Hodně, ještě trošičku. A když chceme, aby semínka neměly světlo, co s nimi provedeme, Zuzko? Musíme jim dát ruličku. Takže ruličku vezmeme nůžky a musíme ji rozstříhnout. Tak. Pak ji navlékneme opatrně na tu skleničku. Tak, je celá sklenička zakrytá, Zuzanko? Ne. Co by si udělala ještě? Ještě jednu. Ještě jednu. Dobře, tak teď už tam světlo nemá. Nemá. Nikudy? Jenom horem. A co s tím uděláš? Zavřu. Tak, nebudeme to jenom šroubovat, jenom to lehce přiložíme. Tak, tím nám do skleničky půjde trošku vzduchu, ale bude opravdu potmě. A všechny skleničky se všemi našimi pokusy si zase dáme někam, kde je budeme moct několik dní pozorovat. Tak jsem zvědavá, jestli vám i nám se pokus podaří. Naschledanou!